Ahoj, máme tady další díl, no a v něm vám řekneme věci, které jste možná ani nevěděli. Věděli jste, že nejrychlejší branka padla za méně jak 3 vteřiny a jejím střelcem byl Argentinec Ricardo Oliveira, který hrál za tým Rio Negro? Věděli jste, že nejlepším střelcem ve světě v fotbalu je brazilský fotbalista Arthur Friedenreich, který navstřelil 1329 gólů? Druhým nejlepším střelcem je Edson Arantes do Nascimento, známý pod přezdívkou Pelé. Ten nasázel za celou svoji bohatou kariéru 1281 gólů. Třetím nejlepším střelcem je německý fotbalista Franz Binder, ten za celou svoji kariéru nastřílel 1006 gólů. Věděli jste, že nejvíce gólů v jednom zápase vstřelil Australan Archie Thompson? Bylo jich celkem 13. Stalo se tak v roce 2001, kdy Austrálie porazila americkou Samou 31-0. Věděli jste, jaká je nejdelší šňůra hat-tricků? 4 utkání po sobě se ze 3 gólů radoval japonský fotbalista Masahi Nakayama, který hrál za tým Iwata Jubilo. Věděli jste, že největší počet odehraných zápasů v řadě za sebou má německý brankář Sepp Maier? V dresu Bayernu Mnichov odchytal úžasných 422 po sobě jdoucích utkání. V tomto díle je to všechno. Pokud se vám video líbilo, nezapomeňte nám dát like a můžete nás i odebírat, aby vám neutekla další podobná videa.